1. květen je v Boršově nad Vltavou zasvěcen setkání příznivců historických dopravních prostředků. Koná se tady Boršovské kochání. Tentokrát se tu objevila nejen auta, ale i historické bicykly. Třeba jsou to repasované, některé jsou tam originály, jako teď jedna paní tam přijela na krásným Wandereru, v originálu teda, to je pěkné teda, jinak v podstatě jako ty lepší kousky máme sami doma. Já mám třeba tady starší kolo, to je četnický kolo zbrojovka a ta je z roku 1910. No. V hlavních rolích ovšem byly exempláře Fiatů, Škodovek, Trabantů nebo Žigulíků, ale i hasičská Tatra. Prostě vše. Od Velorexu až po Jaguar. Jedná se o Velorex 353 kolovej, je to rok 66 a to auto je vlastně vývozní, nebo auto, no, je to motorka, no, budem tomu říkat auto. Je to vývozní do Maďarska. Já jsem to koupil na slovensko-maďarských hranicích od Maďara a nějakým takovým záhadným způsobem jsme to dostali sem do Čech. Dostali jsme to na papíry a 3 roky trvala renovace. Vypadá to takhle, jak to vypadá. No, proč máte ve chlapě jako hora, 2metrový, tendenci si koupit takovouhle motorku, malou vozítko? Tomu mi přijde kamarád, který ho vlastní. A já jsem předtím měl auto starý a furt vlastně na mě tlačili s otcem, abych si koupil něco lepšího, aby něco, nějakého veterána, abych nevyhazoval zbytečně peníze. No tak chtěl jsem Velorexe, že jo, to je recese taková, vrchní prchní, to je prostě klasika, no. Víte, že tento vůz už měl v roce 1969 zatmavená skla nebo automatickou převodovku? Je to 3letá práce naše, jo, kdy se to přivezlo, je to přivezený z Kalifornie, to auto, kdy se to rozebralo absolutně do šroubku a udělali jsme to zkrátka nový život, jo, kdy původně teda bylo takový bledě až šedomodrý, což ta barva se nám moc zalíbila, tak jsme použili zase originální barvu té doby a je to teďka v této vínový. Jinak je to čtyřválec, obsahu 4,2, takže i to jede, byl to i sporták té doby samozřejmě, je to sportovní vůz, jo, kdy vlastně hezký je ten motor, který sám o sobě váží moc, to zvednout byl fakt jakoby nadlidský úkon. Prvomájové setkání milovníků motorismu je nejen přehlídkou, ale i jízdou po místních částech Boršova nad Vltavou. Letos je to 8. ročník, neorganizuje to obec, ale organizují to vlastně místní nadšenci David Kocinu a Karel Lipšu především. No a důležité, aby se lidi sešli, aby se příjemně bavili. Kudy všude potom ta vozidla projedou? Takže tady otec se jede do Zahorčic, do Jamného, to jsou stále naše obce, pak se jede přes Kroclov, to už patří do Vrábče, přes Vrábeč a do Korosek. Tam to končí a vrací se to zase zpátky sem do Boršova, do kempu. Město Velešín se konečně dočká nového autobusového nádraží. Usilovali tady o ně od roku 2009, kdy vyhlásili architektonickou soutěž na rekonstrukci a revitalizaci tohoto prostoru. Dostali jsme depeši od ministerstva, kde nám říkají, že jsme obdrželi dotaci ve výši 38 milionů korun. Plánovaný rozpočet je 42 milionů korun. Z toho tedy 38 milionů korun tvoří dotace, ale domnívám se, že ta vysoutěžená cena, která padne v zápětí, bude určitě nižší. Město Velešín už vypsalo veřejnou soutěž na zhotovitele stavby. V optimálním případě by nové autobusové nádraží mohlo být hotové do konce letošního roku. Po dobu výstavby budou velešínští užívat dočasné zastávky. Každá nová stavba komplikaci vždy přinese. Nevyhne se tomu ani naše autobusové nádraží. Máme připraveny náhradní zastávky, které budou omezovat tu dopravu průjezdnou přes Velešín, ale přesto se autobusy mohou zastavit a lidé se dopraví do svých míst, kam potřebují, kolem radnice, případně tady na náměstí nejbližším okolí. Autobusy využívají pracující i studenti, kteří dojíždějí zejména do Českých Budějovic a Kaplice. Do Velešína zase směřuje hodně lidí do jeho stroje a do zdejších školských zařízení. Nové autobusové nádraží by mělo zlepšit vzhled centra Velešína, ale také výrazně přispět k bezpečnějšímu pohybu pěších a vozidel v tomto prostoru.